Děkuji. Já jenom upozorňuji, že ta dotace, o které se bavíme, tedy pro příspěvkovou organizaci Středočeského kraje, Domov Kladno Švermov, nejde důchodcům, ale jde příspěvkové organizaci Středočeského kraje. Prosím, kolega Hanes. Jenom v rychlosti, vy tady ostatní zkoušíte z těch čísel, tak bych se chtěl zeptat taky vás. Víte, kolik byl vedlejší hospodářský výsledek, kolik tam bylo našetřeno ve chvíli, kdy jste přišli na radnici, mohl byste nám to říct? A na co jste ty peníze, které tam byly vlastně alokované v rezervě, použili? Protože to jsou ty peníze, které nám teď chybí. Ta ekonomika se pohybuje v cyklech, to všichni víme. Vy jste byli v tom cyklu, kdy jste byli nahoře, město vydělávalo a mělo se šetřit. A co jste našetřili? Kde jsou ty peníze z toho VHČ, teda, který jste tam měli? Děkuji. Já samozřejmě nemám v hlavě komputer, abych vám přesně řekl, na co ty peníze se využily. To je vlastně v závěrečných účtech. Ale jasně vám řeknu úplně zásadní věc. Vy si pletete firmu s městem. Ta firma je vaše. Vy, když se rozhodnete, že budete šetřit, tak si tam budete šetřit. Ale tady představitelé města, radní zastupitelé, nejsou od toho, aby šetřili. To nejsou jejich peníze. Jsou to peníze, které vlastně jsou tady, aby se spravovaly ty peníze. Já se omlouvám, kolego Hanesi. A vy ty peníze máte vlastně smysluplně rozdělovat na ty jednotlivé činnosti, že jo, ať jsou to chodníky nebo školy nebo a tak dále. Ale jakoby, jako šetřit v tomhletom slova smyslu, že když byla dobrá doba, že my jsme měli šetřit peníze, no tak my jsme jako dělali víc investic, že jo. Teďka se jich tolik dělat nedá, že ty peníze takový nejsou. Já to jako nespochybňuji, já to, jako to nemyslím zle, tohleto, jo. Ale šetřit. Můžu šetřit ve vlastní firmě. Zatím ne, až pan kolega domluví, tak nejdřív si dovolím říct slovo já. Já řeknu, kde jsou ty peníze z vedlejší hospodářské činnosti a z těch zvýšených příjmů města. Naši předchůdci je prochlastali. Nějakých 5 milionů utratili za Mecheche v divadelní kavárně, 1 000 000 korun, pro vaši informaci, které nám dnes chybí, stál raut na dnech města jenom za jeden rok, za ty 4 roky to bylo asi 3,5 milionu korun a podobné záležitosti. To znamená za mě, ano, vy jste ty peníze utráceli, problém je, že jste vzali i peníze z nájemného, vzali jste peníze, které jsou z vodného a stočného a ty peníze jste propili. Já nemůžu říct, že bych vám to nevyčítal, já vám to vyčítám, protože tyhle ty peníze se šetřit mohly a ano, kdybyste ty peníze neprochlastali, tak jsme dneska mohli těm sportovním klubům nebo domovům pro seniory dát víc peněz, ale bohužel v té době, kdy ty peníze byly, tak někdo si za to dělal večírky v hodnotě 50 tisíc za večírek a to každý týden jeden takový večírek. Pardon, omlouvám se, mluvím o částkách bez DPH, aby se to nemuselo zveřejňovat v registru smluv. Prosím, kolega Drnec. Já zkusím tu debatu jenom trochu zjednodušit. Krize způsobená koronavirem, ekonomická krize, nás postavila před dilema vybrat si mezi tím, jestli nás budete kritizovat za to, že šetříme, nebo jestli nás budete potom kritizovat za to, že jsme skončili s velkým skotkem a hospodaření nedopadlo dobře. Takže teď momentálně nás kritizujete za to, že šetříme, my si to musíme vyslechnout, ale děláme to proto, abyste nás nekritizovali na konci roku, že tenhle ten rozpočet skončil nějakým fiaskem. No, mě by celkem nevadilo, že by to skončilo schodkem. Co by mě vadilo je, že město jít do schodku v principu nemůže, takže by to skončilo tím, že by firmy, MHD, naše školy a podobně byly bez peněz, protože peníze, které nemáme, jim nemůžeme poslat. A to si myslím, že by byla situace mnohem horší, pokud by město bylo na tom tak, že by muselo odkládat splatnost faktur, jako je například za svícení nebo topení v mateřských a základních školách. To si opravdu představit neumím. Prosím. Dobrý den, abych to debatu rád vrátil jenom do věcné roviny. My se nebavíme o tom, že vás kritizujeme za to, že šetříme. Všichni víme, že je potřeba šetřit ve chvíli, kdy není dost peněz do toho rozpočtu. My se bavíme jenom o tom místě, kde šetřit a kde ne a myslíme si, že nedává smysl šetřit opravdu v halířích na těch, kteří to potřebují, jako jsou sportovci nebo seniori.
Najděte ty 2,5 miliony někde jinde, prostě ušetřete je jinde. To je jednoduchý, děkuji. Děkuji, já se také zapojím do diskuze. Já si myslím, že na nějakých věcech jsme se tady shodli, ale ještě možná nepadla jedna věc. Ty peníze se prostě škrtaly na všech těch kapitolách nějakým solidárním systémem. A vy řeknete, neškrtejte na sportu a na sociále. Já jsem samozřejmě sociál bránil prostě tělem do poslední chvíle. Byla to poslední položka, na který se škrtalo. Ale prostě tak, když se podíváte na ty jednotlivé kapitoly, tak prostě vidíte, že tam jsou úspory prostě na všech těch kapitolách. Samozřejmě, že nemusíme investovat do IT třeba, ale nemáme teda dělat prevenci kriminality, nemáme teda investovat do školách nebo provozovat školy, nebo životní prostředí je méně důležitý než sport. Jako kde chcete dělat tu hranici, to prostě není fér a je potřeba, aby se prostě škrtalo všude, byť třeba v tom sportu a na tom sociále to byly menší částky, ale je to spravedlivé. Děkuji. Já bych jenom dodal, že problém samozřejmě je v tom, že my jsme provedli nějaký návrh, kde je nějaké snížení rozpočtu. Já se obávám, že ten dopad, tak jak postupně slyšíme, co vláda připravuje, bude podstatně horší a proto já mám problém s tím, když slyším, ušetřete na úrocích, které nemusíte vyplatit a poskytněte ty dotace v plné výši. A já říkám, že to jsou peníze, které máme sice napsané v rozpočtu, ale podle mě ty peníze z daní nikdy v té výši nedostaneme. Takže my samozřejmě nebudeme platit úroky, pokud nemusíme, ale obávám se, že to nebude stačit a že ty daňové výpadky budou ještě podstatně vyšší, než jaké tady dneska navrhujeme. A musím říct, že ano, tak jak tady zaznělo, z mého pohledu je to příprava na to, že příští rok ty daňové příjmy budou ještě nižší, protože letošním roce jsme první 3 měsíce dostávali v podstatě tak, jako že ta ekonomika roste. To znamená, za první 3 měsíce jsme dokonce, tuším, dostali o něco víc peněz, než kolika jsme počítali. Nebo minimálně v takové výši, které jsme rozpočtovali.